jsem dělala jako šoufy trošku. Tyva, teď uvidím, jak skáčou ty ostatní lidi, to jsem přesně nechtěla prostě. Hrozně se bojím. Už jdu a bojím se, jak blázen. Tyva, jedna. Co to bylo? Bomba, fakt jsem nadšená. Napadlo mi jako, že to je poslední vteřina mého života, tak si říkám, to bylo tak, jak už to skončí, takže. Tady nemají takový to, taky to, ten sladký bar, víš, jakože nějaký croissantíky a takhle. Typická Pražečka, jo? Prostě přijela jsem s kafem, mám prostě bílý kalhoty, bílý boty a jdeme tady chýmlat. Takže super, vítejte v Chomutově. Jo, že super, jak mám nespavost. Protože jsem dneska rozhodně byla taška. To je mimochodem taška podle mě od Nobodyho Listna. A k tomuto kafe, no. Fakt jsem spala málo. Jdeme na most prostě. Jak se to jmenuje? Hačka? Most Hačka. Je to nejvyšší most v České republice. A podle mě teď vypadám teď moc hezky, ne? Přijde puše. V pohodě. V pohodě. No má 62 metrů. A podle mě je to tamhleto. Ale jako teď se docela těším. A podle mě se přestanu těšit, až si toho stupnu za to zábradlí. Řekni, jak se bojíš? Bojím se? Ne, jako nebojím se, spíš se mi tady nechci teď čekat. Je to takový, že tady je hrozně lidí a bojím se tam na té silnici, no vyloženě fakt tady jako jezdí auta. Tak to se bojím. Ale doufám, že to dělá jako každý víkend, tak mají zkušenosti s tím. Řekni, jak se bojíš? Hrozně se bojím. Ne, jako nebojím se. Ahoj, já jsem Fina. Hi, I'm Johnny Knoxville. Dneska zkusím něco nevšedního a to je bungee jumping z nejvyššího mostu v České republice. Takže my jsme dneska jeli do Chomutova a musím říct, že teď už fakt tady stojím, koukám na ten most a docela se bojím, ale věřím, že to zvládnu. Tak už se to blíží, já jsem z toho úplně, ty vole. To ještě informace, že na ten most půjdu sama prostě, jakože úplně sama, takže jsem z toho úplně nervózní, mega. To jsem dělala jako šoufy trošku. Ty vole, teď uvidím, jak skáčou ty ostatní lidi, to jsem přesně nechtěla prostě. Ale jsem skáče. Už jdu a bojím se, jak blázen. Jak se cítíš? Dobrý, jo. Ne, hrozně, už mě blbě. Hlavně jak prostě půjdu za to zábradlí. Máme hotovo. Bylo to teda zážitek. Teď tam půjdeme na jídlo, protože je 12 hodin, přesně 12 hodin. Byl to fakt zážitek na úplně celý dopoledne. A budu z toho žít teda dlouho. Ale všechno vám asi řeknu někde, kde to bude klidnější, tady se jezdí auta, takže vyrazíme na oběd a tam vám řeknu dojmy, pojmy, hodnocení a tak dál. A dala jsem si tam i tvoje Fína, abyste věděli, že to není fake. Kolila se mi nespalost, koukněte kafe, úplně. Mé pocity jsou to, že jsem teď brutálně unavená. Fakt jsem měla úplně nával, ale
Nejvíc jsem se bála, když jsem jako překročila prostě to zábrojí. To bylo fakt úplně, já jsem byla úplně, to uvidíte na tom videu, já jsem úplně byla takhle prohnutá jak nějaký luk, protože si přirozeně jako nechcete, že ho skočit. No a docela mě tam jako týpek přemlouval, musím říct, ale fakt mě jako podpořil, říkal, že to jako dám. Bylo to jako strašně rychlý, jo. Fakt jako musela jsem se hrozně přemoct. A v hlavě jsem furt měla to, že jako to natáčíme na to video, že prostě nemůžu teď jako se otočit. A byla bych podle mě jako i sama ze sebe zklamaná, že jsem to jako nezvládla. Takže jsem zavřela oči, najednou jsem padala a pak vím, že jsem na chvilku ty oči jako otevřela a viděla jsem prostě, jak padám a že to bylo hrozný, tak jsem je zase rychle zavřela. No a řvala jsem teda celou dobu, protože to bylo fakt tak jako ne, že by to bylo nepříjemný, ale bylo taky jako nekomfortní. Objednali jsme se na ten čas a relativně i ten čas jsme šli, bylo tam teda hrozně lidí, jako velká fronta, ale my jsme tam fakt přišli dřív, takže to bylo dobrý. Ale jestli bych to doporučila, no jako já bych to asi doporučila, já si myslím, že je to jakoby fajn a teď prostě můžu si z bucket listu prostě odškrtnout, že jsem skočila bungee jumping. A myslím si, že to vlastně není tak nepříjemný, jak se to jakoby zdá. Jako nejvíc nepříjemný bylo tam viset prostě, jo, protože vlastně bylo to za nohy. Takže vy fakt jako máte ten tlak hlavně v těch nohách, jo, nebolela mě hlava, nic, že máš takový ten pocit, že jako padáš dolů a teď ti všechna ta krev nateče jako do hlavy, což jsem teda určitě neměla. Fakt nejvíc mě jako tahalo prostě tlak za ty nohy, že najednou jsem měla pocit, že moje nohy mají úplně jako 300 kilo a že mě to takhle, jakoby, táhne mě to dolů. Když už tam dojdete a fakt tam už stojíte, tak jako to podle mě dáte, no. Já jsem fakt musela zavřít oči, jinak bych to nedala. Nejhorší na tom je, že prostě tam máš ten moment, jako, že se musíš jako rozhodnout, že to teď uděláš. Jako. Jo? Jako, že tam je ten fakt extrémní nekomfort najednou. Já jsem se koukla párkrát dolů a byl mi to jako nepříjemný pocit, tak jsem se koukla hodně před sebe, že jsem jako, mě napadlo prostě, že přelezu zpátky a že to neskočím. Takže měla jsem takový strach docela. A napadlo mě, že jako se to utrhne. To mě napadlo. Napadlo mě, že se to utrhne, že to prostě neskočím, ale říkám si, hledé, prostě zapomeň na to. On říkal, neváhej, takže prostě jsem šla rychle. Napadlo mě jako, že to je poslední vteřina mého života, tak si říkám, ty vole, tak ať už to skončí, takže. Tak to mě ani nenapadlo. Aha, ok. Zahájili jsme novou disciplínu teda tohoto kanálu a to je různé možnosti skákání bungee jumpingu. Takže příště ten je řap, jo? A zaslužená odměna veggie cheeseburger s domácím kimchi. Co nás tam, jsem skoro se rozsekla na těch schodech, co jsem šla z restaurace, takže by bylo mega vtipný, když jsem třeba něco zlomila. Potom jsem se skákala z 62 metrů. Každopádně, abych to nějak zhrnula, tak jako jsem si to vlastně užila. Jsem na sebe docela jako pyšná, jsem hrdá, že jsem to zvládla, že jsem prostě to nevzdala, protože fakt mě jako ta myšlenka napadla. Možná zkusím i něco dalšího, něco v tomhle se posunout, v těchto skokách, tak uvidíme. Takže určitě dejte like, odběr, aby vám to když tak neuniklo. Podpořte mě nějakým komentářem, určitě mi třeba dejte vědět, jestli jste skákali, nebo jestli byste chtěli, abych skákala právě něco jiného, nebo celkově nějaké zkušenosti, budu ráda, když se podělíte teda dole v komentářích. Určitě mě sledujte na Instagramu. No a já se zase budu těšit příště u dalšího videa. Papa, a můžu to doporučit, běžte skákat.